Ahoj, já jsem Petr a jsem tady s další hrou. Dnes se podíváme na hru, která mi byla doporučena, a sice Little Big Snake. Určitě ji mnozí z vás znají, je to podobný jako Slither.io, akorát, že tahle hra je o něco lepší, můžete si tady snad i toho vašeho hada trošku vylepšovat. Já to hraju poprvé, tak uvidíme, jak nám to půjde. Tak, koukneme se na to. A už jsme tady. Tak, papání tady těch teček je stejný. Zrychlování na tlačítkem je taky stejný. No. Mapička ta je tady vlastně taky. To bylo vlastně i dřív. Ajajaj. Tak, pojď, ty jisto tady. Pojď sem. Ne, mě chtěl dostat, čáček, pojď. A sakra, dobře, ups. Jdeme dál. No, oproti Slither.io, tady jsou i vlastně i nějaký hmyzy. Vlastně můžete hrát, i tadyhle byla taková beruška nebo něco leteckýho. To je tady pořádná klobása. Tak se ho budeme držet. On by teoreticky mohl. On za sebou nechává takhle pěkně cestu. Mňam, mňam, mňam. Co ty? Bledá tváři. Se nám to moc nepovedlo. Don't worry, no jasně. Začínáme, lidi. Žádný učenej z nebe nespadl. Tak. Ten. Moucha na nás nemůže, tady pojeme do středu. Tam je toho víc. Ale tady jde tak. Ta byla dobrá. No, to ovládání, jo, tady jsou kameny, tak přes ty nemůžeme, takže musí dávat pozor. Samozřejmě ještě, já jsem do nich nenaboural, tak nevím, co se stane, když do nich člověk nabourá. Na tu nikde nikdo. Co tam na ten hopsálek? Bing, bing, bing. Můžu jsme se na ně podívat. Had. Ale malinký háďátko, tak, mňam, děkujeme. Děkujeme, děkujeme. Co tu bude dál? Zatím je tady nějaká klidná zóna. Beruška. No, ono nás ta sranda přejde, až se tady objeví nějaký psičák. Teda ovládání mi moc nejde. Tou myší mám s tím problém, zatím jsem si na to opravdu nezvyk. Což jistě vidíte. Tak co tu máme? Tady máme nějaký keře, voda. Pořádně se namažeme. Namázneme se, aby jsme byli pěkně slizcí a kluscí. Potom budeme moc drandit mnohem rychlejší. Tady vlastně dole, v pravém dolním rohu, vidíte ukazatele rychlosti. Vedle té mapky kulaté, tam vlastně vidíte, jakou můžeme jet rychlostí. Nebo jakou právě se tady šineme rychlostí. Moc sem. Jo, to jsem si normálně všiml tady tohle. Pána. Můj vedle. Pán bych chtěl pomět. Ale nepovedlo se mu to. Naše první oběť, děkujem. Tak, naše malé první vítězství. Uvidíme, jak nám to půjde dál. Beruška.
Beruška, beruška, a jedem! Mňam. Tak, nevím, jestli ta beruška něco extra přidává. Tady je nějaký velký housenka. Tady na nás něco pouští zvrchu. Teda nic moc hádět tady není. Čekal jsem, že tady bude plno, ne, že by mi to tady nějak extra vadilo, ale... Pane divoký. Tohleto. Oh, už naboural, dobře. Teda dalo to práci. Dalo to práci, pán. Vážení. Tak další, děkujem. Pořádnýho. Co tady tohodle? Pojď sem. Někam odskákal. Tady je zase něco velkýho. Tady taky něco dlouhýho projelo. Tady můžeme jít po stopách. Všechno s ním, všechno sežeru. Všechno je moje. Moje. Nikomu nic nedám. Nikomu nic. No. Tak teď to bylo, teď jsem myslel teda, že to nepřežiju. Uf. Kdo chce moc, nemá nic. Jo, neměl jsi mě tady provokovat. A jít tady ke mně. Teď jsem tady já. Oho. Nezahrávejte si se mnou. A sakra. A sakra. A sakra. Problémy. Velký problémy. Obmotal nás. Je to špatný. Zelený vyhrál. Nevšimli jsme si toho. Jo. Hele, tak tady máme jako nějaký, že tady můžeme něco odemknout. Tak co tu máme? Iron chest. Aha, za 3 hodiny. No, tak to jo. Tak na to tady opravdu čekat nebudeme. Tak jedeme dál. No nic, no, ale bylo to pěkný. Tam to se nám pěkně povedlo. Co tady tak plaší? Tady ten černovous. Tady mohl taky chcípnout, tady se tady tak pěkně prohání všechno. A co pak? Drobečku, ha? Chtěl jsi mě tady vyblokovat, veď ty? Ale kulový. Jo, jde pak. A tam mě mrzí toho zeleného, to jsem si nevšiml, že nás chtěl v oběd. Tam jsme se tam všichni pěkně k
krmili. On nás mezi tím v klídku objel, já jsem si to všim pozdě, bohužel tam byl ten jiný. No nic, tak jdeme dál. O tom tahle hra je. Tak, jsi tam propížil. Tak, ten tamhle. Špatná zatáčka. Sakra! Kde to tak bylo? Mě by zajímalo, jestli se schválně načítá furt stejná mapa. A nebo... jestli je to pokaždý jiná mapa. To by mě opravdu zajímalo. To opravdu nevím. O, kam jsi spěchal? Drobečku. Ale děkujem. Ale tady je nějaká bledůlka. Jej, blbínku. Asi moc na mě nevyskakuj. Jocho! Konečná! Jo? Chtěl jsi mě zlikvidovat a máš to. Pocem. Oni prchají tyhle ty potvůrky. He, loupežníček. No. Ramst. Tralalalalala. No. A ono to půjde, jenom se do té hry dostat. Všechno to chce čas, jak jsem říkal, žádný učenej z nebe nespadl. Tak, jsme docela dlouzí, že bychom mohli začít i s taktikou obalování těch menších háďat. Jestli tu byla, ten tady dobře projel. A už byl moc rychlej chlapec. Se trošku naklouznuli. Jo. A jedeme rychlejš. To prčic! Co tam dělal ten zelený? Jedeme dál. Beruška. Ne, já prostě ztrácím přehled. Pojď, ramst. Děkujem. Stane žlutásek. Je tady. Se tady vyžírají navzájem. Tady to jednou špatně dopadne pro vás, hoši. No hele, a už skončil, ňami, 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 jo, la, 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 hody. Teď se tady opravdu nakrmíme, napapáme, pozor tady. Ah, to byla paráda. Tenhle ten zelenej. Musím být opatrný, teďko musím být už opatrný. Protože... tady je potom velice snadné... tady je potom velice snadné do někoho nabourat, tím jak ta mapa není dobrý jak velká, mňam. Co ty tady? A?
Hele. A je to! To je přesně ono, obalovací taktika. Tak teď se nám to vážení povedlo. Super. A ještě tenhle do toho. Děkujeme. Ne! Klid, Peťo. To bude dobrý. Ale to bylo teda pěkně svinský, tohleto. Beruška! Tak nic. Všichni se tady můžou zbláznit hned. Co tady máme? Excellent, you have treasure. K čemu to je dobrý? K čemu to máme? Achievement, co tady je? Jo, to jsme asi dosáhli něčeho. Máme zelený, to jsme asi všechno dosáhli, tak to si můžeme takhle nabrat. K čemu to je dobrý? Nic, uvidíme. Vývoj tady nějaký máme. Stojí 50 něčeho. To stojí 100 něčeho, dobře. Nevím, zatím tomu moc nerozumím. Tady je nějak... Teda já vůbec tomu lidi nerozumím, tady těmhle těm věcem. Jo, to nic. No nic. Jdeme hrát. Jedeme hrát ještě. Před chvilkou to bylo už dobrý. Tak kde paste, zbloudilci? Já už jedu. Jo. Berušky tady furt lítaj. Tady velkej. Toho velkýho bys mohli nějak tady... Už to někdo za nás udělal. Tohleto, no. Výborně. Tak to má vypadat. Tam je chvíle, tady další, děkujem. Ohoho. Musíme se na mě uklidnit, protože... Ne, nahoru, nahoru. Vždycky nejhorší, že ty malinký. Pak do vás právě můžou takhle rychle nalítávat. Tak co? Co bude teď? Tohle. Teda první má nějakých 60 000 jako bodů, jo. Ty bláho, tak to musí být... Já tu byl. Tamhle se omotává. Drobítek. Ježiši Maria, já jsem zase ztratil. Ne, opravdu, ten kurzor té myši, já ho prostě... Občas prostě ztratím. Na ničem jiným hrát nejde, třeba na šipkách. To by bylo pro mě mnohem,
mnohem jednodušší ovládání. Tady přes tu myš to mi to prostě... Tak pozor. Pozor. Tady se stane za chvíli nějaký malér. Jasně. Ale mě. Samozřejmě. Nic, uklidíme se. Jdeme ještě do toho. Tak, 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 jo. Tak asi se načítá víc map, protože tady má první 25 tisíc. I když teoreticky tam ten moh jakoby... Pojďte, pojďte, on nic netuší. Škoda. Věděl o nás, věděl. Beruška! Za to by mohly být nějaký extra body, přece jenom... Ale... Ale... Tak pozor. Tady je malér. Tady ten nás tady obkroužil. Neobkroužil. Já už jsem myslel, že jo. A on naštěstí jel mimo. Ale tenhle nás tady se snaží obkroužit. Tenhle ten... Máš smůlu, co? Ha? Jaký seš teď, ha? Mrtvej. Chudák, tady ten nějak jste poprali. Ne, to nevadí. Ne. Kde mám myš? Tady. Oni byli dva v sobě, jo. Hele vy. Bratři. Zim. To není dobrý. Hoši. Chtěli mě, no naštěstí mě nedostali, ale teda... Už jsem měl nahnáno. Jak to, že někteří? Tam to bylo vidět. To byla náhoda. Teď to byla náhoda. Jo, to je můj, to jsem já. Nahoru, pojď nahoru, prosím. Ohohohohohoho. Tady je nabourat, hlavně je nabourat. Takže tenhle. Tady masíčko. To je parchan. Tak mu uděláme to stejný. Tyhle ty hopsálko, pojď. Mink, mink, jo. Děkujem. Tak on tady omotává. Tak budeme taky omotávat. Tak tady omotáme, pojď sem. To ono to je, on podle mě je rychlejší, jakmile, když já jsem rychlej, tak on je taky rychlej. Hele, tak ho pomalu. Já ho pomalu doháním. Pink,
Bing, Bing. A Bing. Yes. Ale nevím, jestli nám to něco extra přidalo teda, no. Nějaký extra megabody. To asi ne. No nic. Podíváme se tady do vody. Ty mě nech. Ty se někdo zrovna zrodil. Dák, nebo necháme žít. Nech brouka žít. Hele, a on dále po nás. Ty parchante. Des! Klid, Petře. Klid. Je to jenom hra. Tak jsme tady zpátky, vážení. Dáme si ještě jedno kolo, protože myslím, že pro tentokrát by to asi mohlo stačit. Už jsem, ty bláho, tak tohle to bylo, tak tady vážení zůstaneme. Tady se to vyvrbí ještě zajímavým způsobem. Tady tenhle ten zelený brzo chcípne. Věřte, co se tady motá tenhle ten moták. No nic, doufám, že se vám tahle hra líbila, že třeba budeme někdy pokračovat, určitě mi to dejte do komentářů a já se na vás budu zase u nějaké další hry těšit. Tak se mějte hezky a ahoj!